Tati, proč je na dveřích ten nápis? Protože tady potřebuju další pár rukou a očí. Proč bych ti nemohl pomáhat? Byl bys skvělým prodavačem, znám všechny ceny na spamě. Banány 30 korun, mléko 23, Playboy 23. A dost! Tahle práce není pro malého kluka. Soustřed se na učení. V noci necvičíš malou noční hudbu. Vždyť je to tak nádherný. Se posadí dozadu, hned jsem u tebe. Nikoho sem nepouštěj, rozumíš? Ale tati, dovol mi obsluhovat za kasou za tím, co budeš zádu. Ne, nikoho sem nepouštěj. A hotovo, rozumíš tomu? Sedíš na mojí židli? Je, omlouvám se, já jsem to nevěděl. Máš sebou životopis? Jo, jo. Tady. A dokonce chodím nakupovat i pro celou rodinu. Jak vidíš, nejsem nejmladší. Co bys dělal, kdybych tady v práci dostal infarkt, hm? Děkuju, bude to rychlý. To je všechno správně, ale zapomněl jsi tady zamknout pokladnu. Obchod je vždy na prvním místě. Ahoj, Kristofe, tak jak to jde ve škole? Jo, ve škole v pohodě. To je super. Tak kolik ti dám? 45 korun. Tak děkuju moc. Měj se hezky. Ahoj. Tohle nezvládnu. Počkej. Odcházím. Vyhrál jste. Tamhle jsou. Koukejte, jak Krištof smrdí za kasou. Ubožák. Vy jste takový děcka.
75 korun. Naschánou. Podívej, tati, říkal jsem ti, že to zvládnu. Viděl jsem 1000 korun. Chtěl jsem po tobě jen jedno. A co jsi udělal? Pane. Pane. Teď ne. Ale koukejte. Já za to nemůžu, že tady pořád kradou. Chceš tady doopravdy pracovat? Tak je choukej chytit dřív, než chytím já tebe.